Je hvězdou ve sportu i ve svém soukromí. Už to stojí moc sil, aby jsem držel na špici, ale já se tam držet musím. Ale jenom do chvíle. Jseš rychlej v konci. Ale on je mistr Evropy. Než se objeví konkurence. Proč jsi přišel na 15? Chci tě porazit. Osudy vrcholových sportovců v českém seriálu Dlouhá míle. Ve čtvrtek v 21.15 na Joy Family.